Jo! Musíš to proplazit jak pičus, no. Jak... Jo, nápad, počkej. Až na to, že ti to nejde. Nejde ti to, no. Ale čumek jsem ho zabugoval tím oblečením. Pičo, co ti jebe? Počkej, mě napadlo, zkus rolovat, vole. No to určitě ne. Zase ne, co? Já si tohle asi natočím, ty vole. Jak želvy snažící se dostat na pláž, vole, do vody, vole. Ne, skoro. A už je venku. Jo! Jsem venku. Teď ho zastřelím, vole. Hej, já si možná oddělám tu pistolku z ruky, jestli to není tím. Pičo, Adolf na první pokus, dobře. A dovnitř přeleze jak, prosím vás? Hele, Tak ono úplně to je stejně. Ale ono to je ideální. Protože jako vím si, že ty vlezeš dovnitř tlusté a dokud nezubneš, tak nevylezeš prostě, no. Smůla. Je to tak? Tak a tam nevběhneš, no. Dobrý, mě to dělá dobře tohle. Počkej, já tě zkusím bouchnout. Au, more. Vůbec, to neskušej. Mi to nechce dovnitř říkalý, tak mi to nešlo. Jo, už jsem taky venku, ale je to docela jako na ban. Ondřej, potřebuju ty prkna Prkna, a jo, jo. dvě klády potřebuju. Já jako nechci nic říkat, nechcete to rozdělat, vole. No tak to rozdělej, předělej to, pičo. Místo sezení, vole, na oil rigu to můžeš předělat. Jo, tak Já už to dělat nebudu, vole, já to mrdám. jo, dostat se dovnitř, tak bych možná mohl, vole. Jo, to já ti to Pičo, nářadí tak. podám klidně. Ale ten s tím nočkem je mrtvej. To jo. Ty. Máte čas. Ne. Tak hantíme To toho fakt blbce, nemáme. vole. Musíš Jo, vidím si... ho, je tady dole. Kde? Pod mostem. Zde, za tímhle pilířem je. Okay. Pičo, snaží se mě píknout hnedka. Někdo na tu druhou stranu koukáte. Já se přesouvám ještě víc, abych viděl. Líp. Jo, to zbytý, pičo jsem se. Já jsem dobrý dement. Píkuje mě z toho rohu, co je označený. Jo, OK. Vidím, i kdyby přelezal dále, jo? Když tak. Kouká někdo z druhé strany? Jo. Běží z druhé strany právě. Plave. Ale, Což je k nám? Jo. Je. mám ho? Je mrtvej. Mám tady týpka, ne? Počkej, to je kytka? Jo, to je kytka, dobrý. Dorazil jsem ho, jo? Běžím ho vylutit. A to si co? Samozřejmě. Tady za mostem jsou zetka. Jakože na taru? Ano. Jo. A vy jdete, Okay. vy jdete kam? Já jdu za váma. Pobíjáme pod váma. Já nebo běžím přes ten obrovský open field mezi námi. Já jo. Takže tam dost možná budeme mít někoho na přechodu. Nebo tam v té bejsce, viď, jak tam je, nebo jestli to je bejsce. To je jedno, tak jako tak musíme dávat prostě pozor. A určitě bych tam nakouknul takhle třeba se snipou nebo tak, že jo. To je asi hrozně daleko, ne? Ten sawmill. Tak mám opravu na zbraně, kdyby někdo potřeboval. Mrtka, vole, skurvená, pojebaná. Mám hráče přímo před náma. Kde? Tady. Metry. Kolik? Netuším. To nesnipnu.
Tam je druhej. Je dole. Ale Je tam druhej, je tam druhej. Toho, co se hitnul jsem noknul znova? 2 jsou mrtví. zabil ho. Jo, nice. Ale ten druhý útek do lesa, že jo? Jo, ten je někde tady v tom lese. Drž piču. Přímo u mě někdo je. Dobíhám. Mám ho napravo. A hlídám, co jsme ty. Nice. Jsem mrtvej. To jmenuje, jak jsi na tom. Přebíhám nahoru, vole. Jsi byl někde uprostřed lesa, ne, vole? No jo. Pičo, další z tundry a prostě bude nele. A po mně střelba.
Jeden borec dostal hitvick, jo? Mhm. Jsi mrtvý, jo? Bemeno, Ne, já nevidím tvoji marku. jsem pod tebou, za tebou. Ty pičo, někde u mě. Ten dole, ho dostal jí. Vůbec nic nevidím. Ty jsi ho zabil. Dobrý, jsem v Alnku. Přebíhám blíž. Zvedám se. Může být další, vole. Takže... Já vím. Jsem dole. Ale co to je se za čuráky, ty vole, tady to? Musíš mě vylutit, mám všechno prostě. Jo, jenže já tam nevidím toho na toho borce, že jo, vole. Pičo a zas, vole! Kolik toho dementi přežijou, vole? Ty šutery se kopou perlíkem. Jo. Nebo krumpáčem. Tady je perlík nepoškozený. No ale ten nemůžeš zničit, vole. A stejně to nevíde. Ticho, ticho, ticho. Na celý krumpáč jsme vykopali 11 kamenů, vole. Na perlíky vykopeš mě. A, vemeno, jede. To byl ten, co zabil Viktyho. Jo, s tou M4, mám jí. Jo, to je ten s tou M4. Já nevím, kam si kurva sednout, abych to mohl pokryt, vole. Pičo, já se zabiju a zkusím jít, vole, na taru. Mám hráče, ticho. Ne, to jsou vyplašený soby, vole. Adolfe, ty tam běžíš? No, snažím se. Já se zkusím zabít, jestli nebo blíž někde. Je tam gíru jak zmrť, že jo, vole. Jo. A věcí. Je vůbec Beran? To by mě taky zajímalo. No, takže Beran někde Ticho, ticho, klasika, ticho. vole, půl píči, vole, daleko. Teď jsem se teď... Ticho! Před 10 minut. Ticho.
poběžím, vystáš někde v Brensku, nebo kde? Jo. Pičo. Ale pamatuješ, jak jsem tam chcípl na jak je na karmě ta militárka? Jak mi to tam droplo? Berane. Ale... nevím. Tak, jak jsme běhali včera, vole. Jak jsme běhali na tu industriálku a na karmě tam jsou dodělaný ty militaristany. Jo. Jo, tak tam jsme. Tam je hrát kousek od toho. Mám hráče, pičo. Ty píčo. Nice. Byl to frešák, ale duhově lutě si něco neměl, vole. Ale možná budou dva, tak už tak buď ready, když... Já čumím jako z toho z vršku, ale nic nevidím, že jenom skoupit. Ticho, jo. ticho. Čo, kde on leží? Tady. Podlok. Pičo, dej mi všechno, ty mrdáku, vole. Hlavně lano, ty vole, no. Lano a Já ho rozkuchám, počkej, vole. Jo, v místnosti, no. Doufám, že... Tě mi vykrot. Jo. Pičo, kde je ten krumpáč, vole, tady. Já ho vidím, vole. Běžím, jo? Beran píčo, sprintuj, ty vole. Tak si mám na vodu, víš. Tak mi stačí, když doběhneš sem, vole, dáš mi ten krumpáč z posledního výdechu. Nebo ten Perlík, perlík teda. ne? No, perlík, vole, krumpáče máme 3, vole. No, velká veže, no. Jako vodu máme, že jo, tak tady už se napiješ. Co tamhle je ten zasranej medvěd, vole. Medvěd by byl dobrý na jídlo, viď? Ale tady jsou... Oj. Kde jsem, když jsem u takových obřích budov? Obří budov, jako město. Jo, jo. Vorkuta. Já se špatně, co? Jo, tady je mrtvá preška, instant. Mně se líbí ten vítr na tom na Malsku, jak jakoby neslyšíš ani vlastní myšlenky, to je paráda. Se jako vždycky tak z ničeho něco přestane. Víš? Ale vůbec nevím, kde jsem. To je to horší, vole. More, civilizace. Jak když se ztratíš v džungli a najednou najdeš baráky, vole. Where the fuck am Já I? jsem říkal, že se ztratím. Troll. No, vybíhal jsem, když jsem jel Nemsk před sebou, běžel tady je mrtvý set.
Ty vole, že bych byl na smeťáku? Co to tady je? Ne, já budu před Vorkutou. Já jsem před Vorkutou na píči. Ne, tady jsou dva hráči. Hehehe. Já mám jenom jeden náboj a oni mají zbraně. Run. Ne, jednou chci zabít. Že jak se znám s tím BKčkem, tak... Sure about it. Jak se znám s tím BKčkem, tak trefím vole, 5. výstřel vždycky, vole. Ano. Už 5 na výstřelu nemám. Mrdám to, on pil, vole, a já zrovna jak jsem střílel, tak on zvedl hlavu, vole. To píči. Hehehe, Daisy moment. Ty píčo, zdrhám, adios muchachos. Bzum, bzum, brekekeke, bzum, bzum. Už je tady berán. Ale ne, ještě napojený. Bzum, bzum, brekekeke. No to kurva jsem! Píčo, to už od tebe slyším 50 za 10 minut. Ale já nevím, kde jsem. Na píči. Já jsem v jalovisku. Tady už asi bez vohínku nepřežiju, co? Ale jo. Jakoby je to tady těžší to nastavení než... A jsou tam omrzlinky? Jo, Jo. tak to je na namázkou prostě. Já fakt nevím. Ne, už vím, kde jsem. Jo, já jsem ve Vorkutě, to bude strašná zábava. Ale jsou tam slipy přece. Dobrý, no. Kolikrát se ti podařilo jít do Vorkuty a vyjít o tam dát? Jednou! Byl jsem na prázdném namázku. No, to pak možná půjde, no. Píčo srp, dávej vole. But I have nothing. Traktor. Je nic nevidět. Pod oknama mi jede traktor. No nic, já v jalovisku ulezu tam nahoru, třeba tam něco najdu, vole. Tady je studna. No nic, hele Miklice, kdybych byl teplej čurák a prostě tady seděl na tom silu, nebo co to je? Ne na těch 4 silech, ale jak tam je prostě... ta vysoká píčovina, víš co, vole. Vím, no. Kdybych tady jen tak seděl, vole, a čekal si, kdo nepoleze nahoru. No. To už jako se dá, to už se jako dá jako brát jako teplej čurák, vole. Ano. No hodně teplých čuráků sedí na fresh spawnu, jak je tam taková ta... Stodola velká, nebo co to je, jak tam lezeš po žebříkách na tu střechu. No tak mu přesně o tom mluvím, vole. Tak to Ty Miky? No. Někoho to napadlo? Jo? Mhm. But I have a gun! To si kl... A taky sem chodí hodně lidí a hodně často jsem tady umřel, tak uvidíme. Ty to vůbec nevím, že tam něco je teda, vole. Jo, to je tady dodělaný, no. Už se nebojím, už mám 4 náboje do škorpika. Tak to máme vyhráté. Já bych jako to letiště klidně proběhl, ale ono tady nic není. Nebo já můžu tu velkou cihlovou budovu zatím proběhnout, vole. No, tak vidíš. Pak, že Jo. tam nic není. No, jako normálně tam nic není, no. Já mám 3 rád. hodinky, to si třeba. No, nejspíš umřu. Až tak? No, mám jako 4 náboje ve škorpiku a viděl jsem hráče s ganou, tak. Sounds like a fun. By musel být všechny 4 rány do hlavy, vole. No, jako by jo, no.
Můj. Teďka ticho, prosím vás. Čelo mi tady... Já běží do hajzlu, vole, zatím. Kdo pak se připojil? Čus? Hraju teď Ondřej. Rudej, Zutko. Cože? Hraju teď na Reforge Rudej. Já jsem koukal. Čekám tady na týpka, až se vrátí pro svý kolo. Mám tě, mrtko! Úplně jako by skoro na fulce bych řekl asi. Já jsem už skoro u maskáčovky. Jo. Tak běžím tam. Mám na sobě škopek, dílíčko a loveckou maskovanou bundu, jo? Já mám na sobě... Seš u Heleny? Seš u Heleny? Ne. Tak je tam hráč u Heleny, vole. Jsou dvě Heleny vedle sebe, je to ta vpravo víc u ty runwaye, jo, když tak. Já jsem tady mezi budovama. Máš nějakou zbraň? Mám, ale skoro bez nábojů. Toho hráče nevidím teda. Je po pravé straně, víc u ty runwaye, vole. Pojď ke mně, ty mrtko, vole. Pojď, čekám na tebe. Zdaluje se od maskáčovky. Chodí skrčený, teďka míří na maskáčovku. Zase se... už jde pryč. UMPčko má tak na 50 metrů damage? Asi jo. Kde seš ty? Já jsem jakoby za tou druhou helinou. Teďka běžím po runwayi. Jo, před tebou napravo poslední auto. To rozpadlý za tím hamvíčkem je. Já jsem teďka ve stromě vedle nalevo od tebe. Kdo tam je? Pomalu jde do té velké budovy. Jde Mám ho. Dorazil jsi? Nice. Nevím, jestli je mrtvej. By měl být, vole. Ne, zvedá se! Teď už je mrtvej. Píčo! Já, to bylo těžké. Bez toho, vole, to je tady ze spoda. To mi přišlo daleko, to byla broka tohleto, vole. Jo. Jo, to je letiště. Tak možná to je to, ty vole. To je letiště Démero. Letiště. 400 metrů, jo, to bude někde mezi náma a letištěm, vole. Střílí na dálku hodí. Hej, tady na střeše. No, počkej, pingnu. Tady je. Sápek na střeše. Jo, počkej, vydávám. Nevidím. Tam kempili, jo, tam včera kempili. 300 metrů to mám, OK. Teďka tam běhá. Myslím si, že nás někoho Možná mě. nespotnul. Možná mě. Na mě nevidí. A mě taky ne. Teď si tam nehnul jak dement. Já ho nevidím. Počkej. Po něm někdo střílí, mám pocit. Já, dostal hit jeden. Aha, tak už to je jasný, kdo po něm střílí. Jsem čekal, že se zastaví třeba. Tam stál pičo, vole! Tam seděl doslova na střeše. No, pojď. A já jsem čekal, že se zastaví, až bude za komínkem. Jo, vy jste ho tam máte komín vlastně, co ještě? Aha. No. Jakoby kdyby se odplazil o metr dál, tak jsme mohli střílet všichni naraz. Jo. Je to tak? No jo, já jsem měl čistý výhled, trefil jsem ho. Zase za rohem. Nice. Má hit. Dost dva. Dostal další. Mrtvej? Je, můj kill, čuráci. Mrtko. Víčo! To si klipnu. Prdele,
Jak vykouknul tím očkem jenom, vole. Něco jde, loď. Šlun. Já ho ani nevidím. Tak jsem nad nima, tak zales. No tak střílej. Já nevidím dolů. Jeden je v piči. Mám ho. A kde druhej? Kde je? Jo, do vody skočil. Je za lodí. Plave. Je u té lodi. Jo, já na tu loď nevidím, víš co, vole. Já nemůžu píkovat, na mě uvidí. Počkej, já se zkusím přesunout. Ty tam musíš na něj vidět z boku. Leží tam ve vodě. Já nemůžu. Mám ho. Nice, Gucci. Klip. Já jsem mu zlomil nohu, toho jednoho jsi mi vyžral, vole. Jo, to jo. Ale klip. Jo, klej. Nice, je mrtvej. Jo, já nevidím kill feed. A, mina, bacha. To je mrdá. Prdák, vole. A ji odpálím, jo? Jo. On to brnění měl zničený, čurák. Zasraná mrtka. Jaký vrnění, jako toto? Jo, To je kokot. jo. No, já si to klipnu, vole. Jestli mám teda zaplý klipy klasicky? Mám. Vaneš, tak zkus hodit Marku, kde může být. U mě? Ty vole, je u mě, jsem noknutej. Dostal jednu blazou. Je skoro mrtvej. Já nevidím. Přímo na mě je. Jsem mrtvej. On tak... Píči, kurva, pozdě. On je taky mrtvý. On tady poslední je na mých markách. Nebo, nevím, poslední, jeden. No, jsou furt vevnitř nahoře a ještě někdo je tady u mě dole. Tady je celý server tekon, že jo? Jo, stříleli jsme tam dlouho, no. Jo, tamhle bany, tamhle na mojí marce. To bordelu. Mám ho. Máš ho? Jo. Nice. Pěkný. O co, že nemám zaplý klipy? O co? Pik ty tak do prdele vrtulku a poběž, vole. Ty pičo.